Takže přátelé, pokračujeme. Oheň už nám vyhořel, ale respektive vyhořelo teplo. Použiju tuhletu podravku. Chtěl bych poděkovat výrobci, že dokáže, tenhle obal je uspůsoben, takže se dá používat vícekrát, jo? Takhle se to dá zadělat. Jdeme do kapsy a jdu. Mám podravku, mám složení. Sušená zelenina, sůl. Klasika. Měl jsem tady takový malý úraz, švihl jsem se tady do hlavy o ten plech. Ale opět nezoufám, Danča mi to zatáčila tím mým parádním nožem, takže boulička tam ani není vidět skoro, ano? Škoda, mohl jsem vám to ještě ukázat, zdokumentovat, ale nebyl čas, byl tady trošku stres. Takže teď si dám tady koření. A vytáhnu to úžasný kuřátko, jak je umytý, jo, krásně. Teď ho vezmu. Hrábnu do ty podravky. Takhle krásně. Jo? Pěkně si ho opaplám. Ono je mokré, takže to koření tam drží. Ono vám trošku spadne, zase není tak drahé, takže nezoufejte. A vůbec se toho nebojte hlavně, jo? Takhle ho krásně ošpilkám. Jo? Hotovo. Teď budu čekat, nebudu ho dávat na obrovský oheň, musí to prostě být úplně v klídku a musím být trpělivý. Ono je nejlepší, když vaříte, když nemáte hlad. Když máte hlad, moc bych to neuspíšil, protože salmonela může být trošku problém. Na to dáme další díl o živočišném uhli. Suchou stezku všem a mějte se krásně, ahoj.